Ahoj, dnes mám pro vás video o tom, jak jsem se vydala do džungle za orangutany. Volně žijící orangutany už najdeme jen na 2 místech na světě, na Sumatře a na Borneu. Já jsem se za nimi rozhodla vydat na Borneo. Naše letadlo přistálo na napůl vojenském letišti Pangkalan Bun, odkud jsme se přesunuli na loď. Už vidíme ty orangutany. Naše ubytování naše ubytování. Naštěstí po jídle. Tohle bylo naše první setkání s orangutany. Líbí se ti to? Večer jsme se vydali na hodinovou procházku džunglí. Jak si možná všimnete, náš průvodce má žabky, tak jsme si říkali, že je to asi dobrý a žádný jedovatí hadi tam nebudou. O 10 minut později jsme se ale přesvědčili o opaku. Můžete si vygooglit hada Green Viper. No já už se asi na noční procházku džunglí nikdy nevydám. Dneska se chystáme na druhé stanoviště. Tak co, vydali byste se do džungle taky? Jsem Felácká holka a pokud se ti dnešní video líbilo, nezapomeň navštívit můj blog nebo YouTube kanál. Tak hodně zdaru!